Vítejte u rychlého videopohledu na novou Lumia 530 od Microsoft Mobile. Nejlevnější nový Windows Phone s logem Nokia na displejem, za který zaplatíte 2900 korun. Už podle označení je jasné, že jde o velmi levný a jednoduchý přístroj. Dokonce levnější a hůře vybavený než předchozí model Lumia 520. Microsoft se totiž snaží přenášet Windows Phone do nejnižších cenových pater a oslovit tak početnou skupinu uživatelů, kteří hledají levný, ale spolehlivý smartphone. Tím si zároveň může Microsoft výrazně zvýšit podíl na trhu a tím zároveň zaujmout více vývojářů kvalitních aplikací. Lumia 530 si na nic nehraje. Od pohledu je levým telefonem a předchozí Lumia 520 byla určitě hezčí. Oblé skoro až buclaté plastové tělo nemá žádné zkrášlující prvky a vypadá hodně obyčejně. Oživit ho ale můžete krytem v zářivé barvě. Nokia například nabízí zelenou nebo oranžovou. Telefon díky svým malým rozměrům, tloušťce téměř 12 mm a kulatým bokům padne velmi dobře do ruky, potěší také matný zadní kryt, který ale je náchylný na oděrky. Hmotnost 129 gramů je vzhledem k velikosti vyšší, ale nijak nevadí, napomáhá totiž naopak jistějšímu úchopu. Přední stranu zabírá 4-palcový TFT TN display s rozlišením 854x480 pixelů. Jde o typický levný zobrazovač, který nepotěší pozorovacími úhly a barvy jsou také spíše mdlé. Nenáročnému uživateli však postačí a vcelku potěší i dobrou čitelností na přímém slunci, a to i přes odlesky krycího sklíčka. Zamrzí naopak absence automatické regulace jasu, který si musíte upravovat ručně v notifikační liště. Microsoft se snažil maximálně ušetřit i umístěním tlačítek na displej. Lištu si ale můžete nechat černou nebo podvarbit zvolenou barvou, a třeba my ji máme v modré, tlačítka mohou při stisnutí i příjemně vibrovat. Na displejem chybí kromě kamerky i čidlo přiblížení. Telefon tak rozpoznává blízkost tváře displejem a funguje to spolehlivě. Kde je vidět bohužel velká snaha ušetřit, je fotoaparát. Ten sice nabízí slušné rozlišení 5 megapixelů, ale postrádá LED diodu a dokonce i automatické zaostřování. Zatímco LEDku ignorují u takto levných přístrojů i jiní výrobci, absence autofokusu se dnes už opravdu nenosí. Naštěstí má telefon zaostřeno fixně na poměrně krátkou vzdálenost a text na papíře si tak vyfotíte bez problému. Na hezká makra, ale zapomeňte. Pozitivní je rychlost fotografování. Fotky jsou pak na danou cenovku také docela slušné. Telefon dokáže nahrávat i video, ale zapomeňte na HD, musíte se spokojit s rozlišením 848x480 pixelů. Video je však plynulé a bez záseků. Pod krytem nalezneme baterii s kapacitou 1430 mAh. Může se to zdát možná málo, vzhledem k méně náročnému systému, ale výdrž běžná, tedy při klasickém používání zhruba 2 dny, v případě intenzivního využívání datových funkcí pak budete nabíjet každý večer. Pod krytem pak najdeme slot na microSD kartu, kterou můžete rozšířit ve stavěnou 4 GB paměť a ukládat na ní multimedia i aplikace, takže o místo nouze nebude. Zakoupení karty doporučuji, protože v telefonu vám ve výchozím stavu zbude pro vaše data zhruba pouze 900 MB, což opravdu není mnoho. Telefon je pak dostání v jednosimkové i dual sim verzi. Na bocích pak nalezneme klasické ovládací prvky Windows Phone telefonu, tedy vypínací tlačítko na boku a klávesy pro regulaci hlasitosti. Dobře se tisknou a umístěné jsou také dobře. Dole pak nechybí micro USB, nahoře pak 3,5 mm jack. Čtyřjádrový Snapdragon 200 a 512 MB RAM značí, že telefon není žádný trhač asfaltu. Animace jsou plynulé, běh taktéž a odezvy výborné. Optimalizace se tak povedla na jedničku a toto bude zřejmě hlavní zbraní Lumia 530 proti levným Androidům, které se podobným hodnocením většinou pochlubit nemohou. V telefonu nalezneme systém Windows Phone v nejnovější verzi 8.1, která již obsahuje notifikační lištu pro zobrazení notifikací a mnoho vylepšení, kterými jsme se zabývali v samostatném videopohledu. Hlavní obrazovka je opět poseta aktivními dlaždicemi, které vám rovno ukazují, co je nového. I u takto malé Lumie si můžete zapnout dokonce 3 sloupce středních dlaždic, ty malé jsou ale už opravdu hodně malé a není to příliš pohodlné. Nechybí hezky upravitelná obrazovka se zamykáním, seznam všech aplikací s rozdělením podle písmen a kvalitní provázání celého systému s Facebookem, Twitterem, LinkedInem a nebo Skypem. Z obchodu si můžete stáhnout navigaci a mapy celého světa zdarma, které můžete používat i offline a stovky tisíc aplikací. Veškerá písma v systému si můžete zvětšit a telefon tak může být vhodný i pro lidi s horším zrakem.
Lumia 530 je ale levným telefonem a bohužel tak nečekejte žádné speciality, které znáte z dražších Lumií. Telefon tedy neprobudíte dvojitým poklepáním na displeji, chybí glen screen a displej není možno ovládat v rukavicích. Očekávat také nemůžete ani rychlá data LTE nebo NFC pro bezkontaktní placení, párování s příslušenstvím a načítání tagů. Pokud tyto a další funkce chcete, budete si muset připlatit. Samozřejmě ale nechybí Wi-Fi, Bluetooth a 3G, takže si s telefonem díky svižnému prohlížeči užijete bez problému i nějaké to surfování po internetu. Model 530 je nově nejlevnější Lumii pro ty, kteří chtějí základní a levný smartphone, který je ale rychlý, spolehlivý a jednoduchý. To vše novinka díky nízké ceně a systému Windows Phone splňuje. O moc víc, ale nečekejte. Nokia sáhla totiž i k nepříjemným kompromisům, jako je absence autofokusu a LED diody u fotoaparátu, nebo čidla osvětlení, které budete muset překousnout. Jako základní smartphone jehož cenovka 2900 korun bude postupně klesat, lze ale Lumii 530 pochválit a doporučit všem, kteří hledají rychlý a spolehlivý, levný, chytrý telefon.